Krásný den, vidíme se u dalšího dílu Voxtalku a mým dnešním hostem je Dan Materna. Dobrý den. Dobrý den. Dan Materna je český fotograf a fotoreportér. Jeho fotografie získaly velké množství ocenění v soutěži Czech Press Photo, včetně ceny fotografie roku 2007. No a dnes je mimo jiné organizátorem soutěže. Dan, já mám hned na začátku pro vás takovou otázku, která se vlastně týká toho současného pokroku světového. A to umělá inteligence. Fotografie a umělá inteligence. Než se s nimi, co se té malby týče a co se textu týče, opravdu roztrhl pytel s nějakými aplikacemi, které vlastně různí lidé zkouší. Myslíte, že se to dotkne i té vaší sféry fotografické nebo dotklo se vás to už nějak? Tak já bych to rozdělil vlastně do dvou směrů. Jeden směr je třeba reklamní fotografie nebo užitá fotografie, kde vlastně ty možnosti jakýchkoliv úprav a aplikací jsou vlastně neomezené, bych řekl. A u typické reportážní, dokumentární nebo spravodajské fotografie. Tam je to naopak nemyslitelné. Myslím, že všechny velké světové obrazové agentury, jako Reuters, AP, EPA, Getty Images a další, tak všichni vlastně mají takový nějaký firmní kodex, bych řekl o tom, že teda ty fotografie nebudou nějak upravovány a budou teda zobrazovat realitu. Dokonce vím, že Mý kolegové a trufnu si říct, že i kamarádi, kteří vlastně u nás pro tyhle ty agentury fotí, tak ani nevyužívají plnohodnotně vlastně možnosti těch fotoaparátů, to znamená, že nefotografují do toho formátu RAW, neboli český RAF, ale smějí fotit pouze pro, do, do JPEGu a ten potom bez úprav odesílají teda do té centrály tomu fotoeditorovi, který pak má oprávnění tu fotografii případně nějak prostě oříznout nebo tonálně upravit, ale další úpravy jsou samozřejmě nemožné. A když jste u té reportážní fotografie, ono vlastně, když se dneska podívám do médií, protože hodně se média přesunuly samozřejmě z těch tištěných na ty internetové, tak právě... Chci říct, v novinách, hlavně to není úplně tak v novinách, spíš jako v serverech, v denících a tak podobně, vidím čím dál uh, méně ty reportážní fotografie. Uh, printy se tolik nekupují, na webu vládne video, anebo právě fotografie, která je třeba často použitá z fotobank. Uh, znamená to pro vás, jako pro profesi fotografa, třeba takové to, jak se říká, a u té, o té umělé inteligenci a malíři teď nebudou mít co žrát, tak je to podobně u vás? No, já s váma nesouhlasím, jo. Já si naopak myslím, že. Prostě to webové prostředí poskytuje mnohem víc prostoru pro fotografie a pro fotoreportáže. Samozřejmě u, u nějakých témat prostě stačí tam dát ilustrační fotku z fotobanky, ale myslím si, že kterýkoliv fotograf, když přijde prostě s, dobrý, s dobrým tématem, a skvěle ho vyfotí, tak prostě ta, ta, ta fotoreportáž tam má v tom, v tom médiu internetovém své místo. Jo. Já bych tady klidně, jestli můžu, uvedl seznam zprávy nebo Respekt.cz, nebo i aktuálně.cz, který vlastně mají tyhle ty fotoreportáže jako svébytný, bych řekl, vlastně jako útvar. Jo. Takže naopak to o těm fotogra fotografům a fotoreportérům uvolňuje ruce k tomu, aby se nemuseli zabývat fotografováním nějakých prostě těch ilustraček, které se vemu z fotobanky, ale můžou se věnovat prostě nějakému svýmu silnému tématu, který pak prostě fakt dostane velké velký prostor a místo když uh, zůstaneme ještě u těch serverů a trošku zabrousíme vlastně do politiky. Možná jste zaznamenal v minulém týdnu uh, nebo několik dní zpět, dá se říct, je tomu, co poslankyni Evu de Kroa z ODSK, veřejnost na sociálních sítích dost cepsula za to, že citovala důchodce z Vysočiny, který říkal, že důchod má dost vysoký a vlastně nepotřebuje vyšší, bylo to nějaké vyjádření k té valorizaci důchodu, a k tomu přiřadila fotografii z fotobanky, která samozřejmě po vygooglení všem prozradila, že senior byl použit na mnoha plagátech v zahraničí. Jak se na takovou věc jako fotograf, učitel díváte? Tak to je samozřejmě jako riziko jako používání, používání fotek fotobank, které jsou k dispozici všem na celém světě, ten, ten, zobrazovaný nepochybně prostě má nějakou precizní právně ošetřenou smlouvu, takže ta fotka jde použít vlastně, vlastně k čemukoliv. A těžko to nějak jako negovat z mýho pohledu. Uhum. A myslíte si, že by bylo třeba lepší, kdyby v tomto případě tam právě než uh, cizího člověka, ač citovala někoho jiného, dala třeba fotku z fotobanky, která by třeba ukazovala složenku nebo něco podobného? Tak... A když teda vynechám nějaký tady politický marketing ano. a budu se bavit o, o teda nějakým zpravodajství nebo reportáži, tak samozřejmě, že je vždycky vůbec nejlepší hmm. prostě, aby ta fotografie přímo souvisla s tím daným textem, to znamená, aby prostě ten, o kterém se tam píše, byl zobrazen i na té fotografii, hmm. to je. Reálu. Hmm. Pojďme se přesunout od té politiky k umění, což je teda uh, hlavně vaše téma. Když jsem Odmala fotografovala, řekněme, že první foták jsem se opravdu už ve třech letech, tak mm. jsem uh, si myslela samozřejmě, že jsem měla dobré vidění kompozice, i, i zpětně, jako se to dá říct, ale je to možná proto, že jsem 17 let studovala výtvarné umění, mm. ale nebyla jsem zase vůbec technicky zdatná, respektive nejsem vůbec technicky zdatná do posud. Musí uh, talentovaný fotograf zvládat dobře oboje, nebo se dá naučit jedno z toho? Tak techniku se naučíte. To je stejný, jako prostě řídit auto, třeba to už ty věci děláte vlastně podvědomě, vůbec o tom nepřemýšlíte. No a co se týká toho talentu, tak ten samozřejmě se naučit nějak nedá. Ovšem, ta fotografie vlastně přiblížila, bych řekl, ten, ten umělecký obor širokým masám v tom, že právě to, to zobrazujete prostřednictvím té techniky. Jo když byste třeba mě oslovili a oslovila, abych složil prostě nějakou symfonii, tak to nikdy nesložím, protože prostě na to nemám, mám hudební, prostě antitalent. Ovšem, ta, ta, ta fotografie vlastně ten umělecký směr vlastně přiblíž, přiblížila všem. Náš slavný pan profesor Šmok z Pražské FAMU Vymyslel takovou teorii fotografie, který vlastně vyřešil ten věčný spor o tom, jestli fotografie je nebo není umění. O tom se vždycky prostě jako vedly velké diskuze a hádky a de facto hlavně právě ty malíři říkali těm fotografům, no vy jste ty pitomci, kteří mají ten foťák a zmáčknou to jenom a mají to tam. Pan profesor Šmok vymyslel takovou teorii, že vlastně každá fotografie si nese v sobě jistou míru informace a zároveň jistou míru emoce. A udělal teda takový graf, kde vlastně teda je na, na, na jedné straně míra té emoce, na druhé straně míra informace. A vlastně ještě to je tak, že to na každého z nás prostě působí každá ta fotografie jinak. Jo? Když si vemete, nevím, fotku, fotku Ferrari, tak, tak muž bude nadšený z toho, že pozná, že to je to Ferrari a ta míra ty informace přebije tu emoci možná, zatímco žena uvidí červený auto a, a zvítězí ta červená barva, což je třeba víc ta emoce. Jo. Takže, vlastně, takže vlastně takhle to je. No a vy, vy jako každý z nás, jako, jako by autor fotografií, vlastně ukazuje ten svět, jak, on ho, jak ho, vidíte. Jo? Jako prostě ukazujete to, co se vám líbí, to, co se vám nelíbí třeba. To, jak komponujete, jak prostě to řešíte, to je, to je prostě vlastně na vás. No. Existují jednoduchá pravidla pro vytvoření dobrého snímku, která se dají jako jednoduše v krátkosti říct, nebo to je opravdu učení na mnohá léta? Tak my, my v Checkfotu, kde dneska pracuju, tak vlastně máme takový program právě pro e, zejména žáky středních škol, který se jmenuje Necvakejte, A e, Dokonce jsme k tomu natočili takový krátký film, který najdete i na YouTube, a kde nám vystupují vlastně známí fotografové herci, sportovci, umělci, kteří říkají, jak vlastně vnímají fotografii. A je to vlastně o tom, je to, je to celé, je to v tom názvu, prostě ne, ne cvakat, ale fotografovat, to znamená nějak se prostě na, na, na tu práci soustředit. Samozřejmě pouček o tom, co je Zlatý řez a dělená kompozice a, a Hollywoodský svícení a další věci to najdete v každé příručce fotografie nebo na internetu tím asi se teď tady nebudeme úplně jako, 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 jako zabývat. Navíc teda nakonec i v malířství platí, že dost často ty nejlepší díla vznikly, protože se ty všechny tyhle ty poučky porušily. To tak, jako, to tak jako bývá, ale samozřejmě stejně jako každý malíř nejdřív na té akademii věd začínal nějakou prostě nějakýma zátišíma draperiemi, až po tady figurálku. A, a pak teprve teda se rozvíjel vlastně v tom svém stylu, tak u té u tý fotografii je to, je to podobný. Já těm, já těm, studentům na těch středních školách vždycky říkám, ať si vyberou nějaký téma, pokud by se chtěli teda víc fotografii věnovat, tak ať si vyberou nějaký téma, to téma zpracovávají opakovaně, takže téma, ke kterému lze se vracet. Teď si vybavím, teda, když jsem chodil na, na střední grafickou školu, tak jízlivý Pan profesor Boloňský, kterého jsme měli na fotografii, tak nám vždycky říkal, že, a ještě teda podotknu, že to bylo v době, kdy se fotilo na filmy, tak nám vždycky říkal, že nejlepší přítel začínajícího fotografa je odpadkový koš, mm -hmm. že ten první film, ten se nemá ani vyvolávat, že to je ztráta času, že se má rovnou vyhodit, jo. Mm -hmm. Samozřejmě pro mladého studentíka to bylo trochu demotivující, ale jako část pravdy tom samozřejmě bylo, právě to vracení se k tomu, k tomu tématu a, a vlastně dobrý je ty fotografie, ty výsledky první, druhý, třetí ukazovat a, a sledovat prostě reakce. Tak dneska to, uh, ty malí fotografové mají jednoduše, Určitě. že to je jenom přesunou do toho koše, že, že nemusí vyrazovat ta... demotivačně celý film. Uh, každopádně, vy jste zmínil právě film na YouTube, vlastně nějakým způsobem asi, asi i krátký výukový. Uh, dneska dřív vlastně, když někdo se chtěl naučit fotit, tak právě se většinou objednal na nějaký kurz k nějakému fotografovi. A dneska tu máme YouTube a podobné uh, platformy, kde vlastně se dá Relativně jednoduše a hlavně levně naučit spousta věcí, třeba i včetně fotografie. Spousta zkušených profesionálů vám tam poradí, najdete krátká a dlouhá videa, jak, jak fotit. Nebere vám to právě práce, třeba i v tom učení? No, já bych teda doporučoval, spíš než koukat na výukové filmy na YouTube, tak bych doporučoval koukat na, na fotografie mm -hmm. slavných autorů. Jo, prostě. E Zvláště já když jsem v těch 80. letech chodil na tu grafickou průmyslovku, tak vlastně u nás ty knížky, ty fotografické publikace, ty monografie byly téměř jako nedostupné. A, a vlastně jsme si je různě jako pučovali, nebo, nebo pan profesor měl doma knihovnu, tak jsme chodili k němu domů se prostě na to dívat. Dneska samozřejmě, když přijdete do kterékoliv knihkupectví nebo i na, na internetu, mají ty fotografové prostě velké jako galerie a Uh, samozřejmě tím nechci nějak navádět mladé autora, aby něco jako kopírovali, ale nějaká forma inspirace nebo, nebo prostě motivace tam, tam, jako určitě je. Uh, ty, ty, uh, ty fotoškoly různé na tom, na tom, YouTube nebo, nebo i ty klasické jako příručky, tam jsou vlastně hlavně takové jako základy, clona, čas, citlivost. Uh, to je to, co jsem říkal předtím, že to je to řízení toho automobilu. To vlastně jako, jako neřešíte. Dobrý je vybrat si to téma a, a fakt se tomu hodně věnovat. Jsem jste zmínil kopírování, že nechcete navádět ke kopírování, ale spíš k inspiraci nebo motivaci. Ono je tady asi velice těžké určit vlastně tu hranici, kdy je fotografie nějakou kopí, kdy byla jenom třeba někým inspirovaná nebo motivovaná. Vím, že nedávno relativně právě to proběhlo na sociálních sítích, kdy jeden současný fotograf byl obviněn z toho, že kopíruje právě fotografy předchozí a on říkal, já jsem se ale jenom někým inspiroval, motivoval. Jak to je dneska, když už máme tu dobu opravdu a sociální sítě, kdy se ke všemu dostaneme a je pro nás velmi jako jednoduché dohledat jakékoliv fotografie, styly a tak podobně. Jak to je dneska s tou originalitou? Je vůbec ještě možná ve fotografii? Tak já když jsem, já jsem skoro 30 let pracoval teda v novinách jako fotoreportér a už jsem si tak jako třeba po těch 20 letech už jsem si říkal, no tak už mě nemůže nikdy nic jako překvapit, už je všechno bylo, všechno bylo jako vyfocený a, a stejně, stejně vždycky přišel čas od času nějaký moment, že prostě jsem fotografoval situaci, nebo některý z mých kolegů prostě přinesli fotky, které byly skvělé, byly objevné a, a byly nečekané. Takže doufám, že teda konec fotografie se jako nekoná. Samozřejmě znám spoustu, spoustu mých kolegů nebo i kamarádů, kteří jsou jako nemají z toho dobrou náladu, bych řekl, a, a myslí si, že konec fotografie je tady, a já si to já si to prostě nemyslím. No. Uh -huh. A když teda mluvíme o tom. Konci nebo spíš nekonci fotografie, tak když se jako tak vybavím v rychlosti nějaká známá jména v Čechách, anebo se zeptám v okolí lidí, jakého fotografa vlastně znají, tak skoro každý mi řekne Saudek. Jak, jak nahlížíte na jeho fotografie? Je opravdu známý kvůli nějakým třeba, třeba i kontroverzním, tím, že je kontroverzní postava, nebo opravdu je ta jeho fotografie podle vás tak kvalitní? No tak. On tu fotografii posunul zase ještě trochu do takového úplně jako výtvarná, zvláště tím, že třeba, že třeba prostě kombinoval jednu fotografii ze dvou nebo více negativů, že jo? tam prostě třeba ta, dost často to jeho nebe mm. bylo z jiného negativu, než ta, než ta situace, která byla pod tím. Navíc ty, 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 originály původní byly černobílý a on ty fotky vlastně koloroval ručně, myslím, barvama, proto to má takový to takový jako pestrý a, a, prostě to je, to je prostě jako výtvarnost velkým V pro mě. Uh -huh. A když teda se zeptám na tu českou scénu, na někoho jiného, koho byste třeba doporučil sledovat ze současné doby? Napadá vás? Tak určitě já mám rád Jindřicha Štrajta, Danu Kindrovou. A jako zcela výjimečného autora považuji Karla Cudlína, který, který má takový dar, že, že prostě umí právě to téma zpracovat dlouho i několik let. Ani, ani krokem bych se k němu nechtěl přirovnávat, ale jenom ve mně je taková věc, že že prostě nevím, když jsem byl třeba fotografovat na letadlový lodi, tak ten první den to bylo samozřejmě všechno jako pro mě šokující a fotil jsem prostě hrozně intenzivně. A, a, prostě druhý, třetí den jako mě to zevšednilo. Jo? Mě ty věci vždycky hrozně jako a pak si někdy na, jako nadávám, že jsem to třeba nevyfotil. A, a, vlastně ten, ten Karel Cudlín umí umí se k těm věcem prostě jako, jako vracet a to téma skutečně zpracovávat jako poléta. A pak samozřejmě ty fotky jsou úplně jiné, hmm. než ty mý jsou prostě skvělý jsme u těch slavných fotografů, děkuji za doporučení a těch dobrých jejich fotek. Jak to je vlastně v současné době s investicí do fotografie? Protože třeba do umění zrovna, nedávno jsme tady dělali rozhovor, že do umění se vyplatí opravdu v dnešní době investovat, protože jak třeba bitcoin a různé kryptoměny hodně kolísá, mm. tak to umění, teda konkrétně jsme řešili výtvarné, právě tolik nekolísá, dokonce bych řekla, že jako nabývá na hodnotě. Je to podobně i u fotografie? No, je velký rozdíl, jak je to v západní Evropě a jak mm. je to u nás, jo. V západní Evropě ten trh funguje velmi podobně jako, jako s výtvarným uměním. I prostě toužil jsem třeba vidět v, v londýnském Tate výstavu slavného válečného fotografa Donalda McAllina. A vlastně, když jsme tam v sobotu dopoledne přišli, tak tam byla prostě jako ne, fakt skutečně neuvěřitelná fronta. a Kustot nám oznámil, že ten den už je výstava vyprodaná a že nemáme šanci se tam dostat. Jo. Tak takovýhle výjavy zřejmě teda u nás ještě bohužel teda neuvidíme, i když třeba... Mám, mám zprávu, že na, naše výstava Czech Press Fota v Národním muzeu je hodně naštěvovaná, to je skvělý, ale u nás prostě u nás prostě ten trh ještě s tou fotografií není, není takový jako vítaný umění. Čím myslíte, že to je? No, těžko těž, těžko říct, no je to prostě možná nějakou No, chtěl jsem říct neúctou, ale hmm. prostě ty ty investoři věří tomu. Těm, těm, olejům nebo těm grafikám a té fotce prostě možná tolik nevěří. Takže možná nějakou nedůvěru. Vaše fotografie roku se jmenovala Exekuce dítěte a je, Jak se to vlastně stane, že vy fotíte exekuci dítěte. Je to jako náhoda nebo plánovaná? Ne, náhoda? ne, ne, nebyla ne, ne, ne to náhoda. Já jsem vlastně s mými tehdejšími kolegyněmi, s Mufferness, Janou Blaškovou a Pavlou Kubálkovou, tak jsme se vlastně tomuhle tomu tématu věnovali další dobu. Týkalo se to teda takových vlastně nejintimnějších jako zákoutí vlastně v rodinném životě, kdy, kdy dost často prostě ty, ty rozvádějící se nebo už rozvedení bývalí teda manžele nebyli schopni se domluvit na tom, komu to dítě prostě, kdo ho bude vychovávat, střídavá péče, cokoliv, prostě byla to, byla to vždycky jako válka. A, a dost často se stávalo to, že, že prostě, ty, že prostě ty, ty ten jsou to přisknutý mamince a, a maminka nepustila ty děti k tatínkovi třeba na ten víkend. Jo? A teď prostě kolem toho byly různé Byly, byly různý takové jako rvačky. Já jsem rok předtím dostal v ČP cenu teda za, za takovou prostě sérii fotek. To byl, to byl slavný pan Fiala, myslím se jmenoval, který vlastně byl takový bojovník za, za, za ty práva těch otců. A ale ty jeho synové byly od maminky tak naočkovaný, že k němu nechtěli a, a teď se tam prostě strhla na, na, na ulici prostě ší, naprosto šílená, přetahovaná až bytka, kterou pak ukončila teda přím příjezdem policie. No, jako byly to emotivně velmi jako silný okamžiky. Já jsem prostě to řešil jako vždycky v těchto situacích, že jsem prostě jako vypnul hlavu, bych řekl, a jenom jsem fotil. A, a, a pak mi to teda došlo až, až prostě jako ve, večer. Bylo to, bylo, to, bylo to takhle z tohohle pohledu jako náročný. Na druhou stranu ta fotka roku vlastně poukázala na, na takový problém, který tady byl, kdy ten, ten, ten problém byl mezinárodní, že prostě tatínek byl teď nevím z Portugalska nebo ze Španělska a maminka byla ta Češka. A, Stejně se nebyli schopni se prostě domluvit na tom, kdo tu holčičku bude vychovávat. A, a tu holčičku měl tady ochraňovat úřad pro mezinárodně právní ochranu dětí, který vlastně měl tuto, tu přesně takovou situaci v gesci. No a ten, já to nebudu úplně jako rozvádět, ale on úplně jako neplnil svoji roli, kterou měl. Takže vlastně na základě téhle fotce byl odvolán tehdejší ředitel tohoto úřadu a dostal se to i jako na bod jako jednání na úřadě vlády právě a, a nějak prostě se, se, se v tom začaly dít nějaké věci, tak aby se takovéhle situace na těch ulicích vlastně už nestávaly. Jo. Takže jsem měl celkem radost, že ta, že ta, fotka, že to nebyla jenom prostě prvoplánová rvačka tamhle prostě rodičů a dítěte před soudem, ale že to mělo teda nějaký jako pozitivní efekt, že to naplnilo takové jako vlastně to poslání hmm. té fotografie jako obrazového prostě média. Já vám do moc děkuji za vaše rady a za vaši účast. Já děkuju za možnost tady promluvit. Mějte se krásně.